Ahoj. Jo. Já jsem měl úkol v kapsi teď. Asi kilometr. Majka proběhla. Jo, tu jsou karty. Tak se mi to líbí. Ještě nejsou. Nevíte, kolik jich je? Nevím, ale tak na 250. Jo? Já jsem čekal, co mám dát. Já jsem dobrý jako. Říkám, to tady je to, prostě, tak.